Ahoj, dneska si vezmeme na mužku zařízení, které patří do skupiny Loudspeaker Management systému, A máme tady jednoho zástupce od firmy DBX. Není tím nikdo jiný než DBX DriveRack PA2. PA2, protože je to velmi zdařilý nástupce původní verze PA, která už v minulosti způsobila v tomto odvětví velkou revoluci, protože poskytovala veškerý procesing, který zvukový inženýr potřeboval mezi zvukovým pultem a zesilovačem. Již v této době tyto zařízení umožňovaly nastavení stupního ekvalizeru, stupní komprese, stupní limitace, nastavení crossoveru a potom nastavení parametru pro jednotlivé pásma reproboxu. Tedy parametrický ekvalizér, limitace na výškách, tředech, basech, ceteli. Tato novinka je remake, která obsahuje nové funkcionality, zejména vylepšení algoritmu z Auto EQ, který slouží pro sofistikované měření a dále nastavení ekvalizace v závislosti na místnosti, v které zrovna hrajete. Dále asistent pro nastavení optimální hladiny hlasitosti pro levý pravý klaster, a velmi zdařilý průvodce, chceme-li Wizard, který vás provede krok po kroku nastavením systému. Osobně vidím veliký přínos v tom, že toto zařízení můžete ovládat pomocí počítače, tabletu a na různých platformách, takže ať už to je Android, iOS a podobně. Jak k tomuhle účelu, účelu mám tady? iPad, pomocí kterého vám detailně zobrazím proceduru nastavení tohoto procesoru. Zařízení DriveRack PA2 lze připojit tedy na wi router, pomocí kterého, jak jsem zmínil, lze toto zařízení řídit přes zařízení třetích stran, chcete takže počítač nebo, nebo iPad a podobně. V případě, že spustíte aplikaci DriveRack PA2, tak se vám na ovládací ploše zobrazí nalezené zařízení. Pokud funguje router na bázi přidělování DHCP adres, tak je to velmi jednoduché, jedná se v podstatě o plug and play řešení. Takže jak vidíte, zařízení se objevilo a jednoduchým rozkliknutím se dostanu vlastně do vnitřní struktury zařízení kde mohu ovládat jednotlivé prvky. Pojďme si rychle opět projít celý řetězec, který se tady dělí na vstupní část a výstupní část. Na vstupní části máme grafický ekvalizér, dále auto EQ, automatický ekvalizér, nebo parametrický. Lze tedy modifikovat i uživatelem, pokročilý podlačovat zpětné vazby, dále subharmonický syntetizer pro, pro přidání teplejších tónů, nízkých frekvencí, kompresor, vstupní delay až do 34 metrů neboli 100 milisekund a pak už následuje crossover. Ten mám nyní nastavený jako dvoupásmový, nicméně zařízení má dva stupy, šest výstupů, takže může být i třípásmový. Velkou výhodou oproti starému PAčku je to, že ty výstupy všechny můžou fungovat ve full range, tedy v plném pásmu. Dále už nastavu e, následuje pouze e, nastavení parametrů pro jednotlivé pásma. Tady já používám jeden subwoofer monofonní a dva full range boxy. Každý z nich má e, stejné parametry nastavení, jedná se tedy o parametrický ekvalizér. Dále limitaci a nastavení spoždění pro vyrovnání pozic driverů. Vlevo dole taky vidíme kolonku signál generátor. Takže když ji označíme, dostaneme se do volby možnosti zvolení testovacího signálu. Zvolíme si například růžový šum a táhlem můžeme přidávat na intenzitě. Tento generátor šumu je tady z důvodu toho, že zařízení má také real-time analyzer, to znamená spektrální analyzer. Takže pojďme se podívat, jak to funguje v reálu. Zařízení je zaměřeno zejména na poloprofesionály a třeba kapely, které jezdí se svojí aparaturou. Je modifikováno tak, aby jeho nastavení bylo intuitivní a rychlé. Proto zde existuje jistý pomocník, zvěme ho Wizard. Jenom zmíním, že všechny tlačítka, které jsem dělal zde na iPadu, jsou dostupné i z předního panelu ale pro lepší zobrazení a detailnost volíme tento způsob. Průvodce se dělí do různých kroků. Buď můžeme zvolit krok takový, že nás průvodce provede nastavením systému od A až do Z, nebo mohu pouze nastavit automatickou ekvalizaci nebo omezení zpětné vazby, případně nastavení jenom typu reproduktoru a podobně. Já si pro názornost volím Run all wizards, což znamená projít, jak jsem zmiňoval, od A až do Z. Takže začínáme s stávajícím nastavením. Hned na začátku jsme dotazováni, používáme-li monofonní konfiguraci nebo stereofoní, takže v mém případě je to stereo. Jestliže grafický equalizer na vstupu má být slinkovaný, levá, pravá, nebo separátní, Použijeme slinkovaný. A pak přecházíme k volbě typu hlavních reproboxů. Máme možnost vybrat z celé škály reproboxů podle výrobců, takže já zvolím JBL, PRX 615 a zvolím pokračovat. Dále jsem dotazovan, používám-li subwoofery. Ano, jedná se PRX 600, 18XLF, a v konfiguraci Mono. Na této stránce se zvolí nastavení hlasitosti, které je aplikováno na Reproboxu, případně zesilovači. A pak, když chci dané nastavení potvrdit. Systém uloží nastavení a můžeme přejít k, další, k dalšímu bodu, což je nastavení. Auto EQ. Na této stránce se mě systém ptá, jestli mám měřící mikrofon. V mém případě ano, tedy potvrdíme a dostáváme se k nastavení úrovní levé, pravé reprobedny. Mikrofon se umístí přesně do prostřed mezi měřené reproboxy, jak je ukázáno na obrázku, a zmáčkneme pokračovat. Poté systém propískne testovacím tónem celek a pak jednotlivé sekce zvlášť a provede úpravu. Poté je na řadě nastavení ekvalizéru. Samozřejmě automatické nastavení. Máme možnost zvolit jakousi preciznost mezi dobrým, lepším a nejlepším. Já pro rychlost zvolím volbu dobrý. Zde se budou mikrofony umistovat do dvou pozic a v každé se provede měření. Nyní se mikrofon přehodí na pozici číslo 2 a pokračuje. Tak a nyní už propočítává nastavení parametrického vstupního ekvalizeru, tak, aby vyrovnal nechtěné arte, řekněme, nechtěnou akustiku nebo špatnou akustiku v místnosti nebo nějaké artefakty. A nyní už na obrázku vidíme, jak provedl ošetření vlastně signálu nebo dané místnosti. Vidíme počet filtrů, kterých je využito celkem 8. Vidíme, že je tam jistá redukce na basech, na středech, vyrovnání středovýškových frekvencí. A tím je vlastně dílo dokonáno. Další krok už je nastavení antifeedbacku, tedy omezovače zpětné vazby, ke kterému už ovšem potřebujete mít stage se živými mikrofony a vlastně zapojený mixážní půl, takže tento krok přeskočíme. Ale jak můžete vidět, systém vás zase krok po kroku navede nastavením například typu filtru, že si se jedná o music nebo o mluvené slovo a podobně. Nyní se vlastně zvýší výstup na mixužní, nebo najede výstup na mixážním pultu a pak, když se některé mikrofony dostanou do vazby, tak na dané frekvenci se provede tenké vyseknutí této frekvence. Tedy to bude ode mě pomalu vše a závěrem se pojďme ještě podívat detailněji na přední ovládací panel zařízení. Zařízení doznalo mnoha změn. Zmínil bych dvě a to velmi hezký přehledný displej, na kterém najdete jakýkoliv parametr a také sekci měření výstupů která navíc má tlačítko Mute. To měly jenom vyšší modely Driverack 260. Ovládací tlačítka zůstaly zachovány a pomocí nich vstoupíte do požadované sekce, takže například Equalizer, Crossover a podobně. Opět na předním panelu nechybí tlačítko Wizard, tedy průvodce, takže nastavení je velmi jednoduché, i když nemáte po ruce takový velký přehledný iPad, jako jsem měl já. Tak to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se u dalších pořadů zase na viděnou. Pro více informací o zařízení DriveRack PA2 naštívte stránky audiomaster.cz.